Zdravíčko, já jsem Varmy a opět vás vítám u dalšího videjka na kanále Videoavej online. Dneska jsme tady opět s projektem Rollercoin a mám pro vás super zprávy. Pokud už jste o projektu Rollercoin slyšeli a chtěli byste se zaregistrovat, tak dole v popisku máte odkaz. Pomůžete tím mojí tvorbě, taky získáte nějaký ty satoshi, respektive peníze úplně zadarmo právě za tu registraci přes ten link. No a pokud jste ještě neslyšeli o projektu Rollercoin, tak doporučuji videa u mě na kanále, hlavně to první videjko, kde tak nějak všechno vysvětluju, hodím vám na něj odkaz nahoru do té záložky. No a dneska si ve videjku pokecáme o tom, co Rollercoin plánuje, řekneme si, co je novýho na mém účtě, no a taky si musíme pokecat o nový Rollercoin sezóně, čím začneme. Máme novou sezónu 10, můžete si zase ve storu vyzvednout free pass a nebo si koupit ten placený pas, který je teda docela dost drahej, stojí 99,95 RLT, ale máte tam pak super odměny, super minery. Já vždycky jedu ten free pass, kde prostě máte taky minery, RSTčko a vždycky plním ty questy, které jsou tady. Jeden takový lifehack, když vám to ukáže, že máte dát někde subscribe nebo tak, stačí jenom kliknout na start a hned to máte splněný, nemusíte nikde dávat subscribe, nic takového. No a taky máme tady nový event, kde zase klasicky za jeden level up ve hrách dostanete 500 pointů, za jedno utracený RLTčko ne na marketplaceu 1000 pointů a za jedno na marketplaceu dostanete 400 pointů. No a taky samozřejmě už před nějakou dobou Rollercoin představil ten nový systém elektriky, který se teda lidem vůbec nelíbí. Funguje to tak, že vy musíte kupovat baterky, za ty baterky utrácíte buď sezónní měnu, kde vlastně ji musíte farmit za questy, je to tady v Season Storeu, nejvíce vyplatí kupovat tady těch 30 baterek, nebo ty baterky můžete získat za tasky, to jsem dělal většinou já, že si tady kliknete na tasky a tady máte různé věci, jako že máte stáhnout nějakou hru do mobilu, něco udělat, oni za to dostanou peníze, vy za to dostanete tu baterku, plus ještě RLT, no ale já jsem nejvíc dělal tady vlastně v tom teoremu ty kvízy, nebo takový dotazníky, kde jsem se rozklik, teď tady žádný dotazník nemám a dostal jsem pak za to nějaký RLTčko a dostal jsem za to hlavně tu baterku, za kterou jsem si to mohl dobít, plus ještě jsem dostal navíc vždycky nějaký RLTčko, který jsem pak mohl utratit, no a ty baterky, které jsem dostával za RSTčko, za tu sezónní měnu, tak ty jsem prodával na marketplaceu, takže teď mám tady aktuálně prostě 10 RLT, jedna ta baterka se prodává třeba za 0,4, 0,5 RLT, no a teď by se právě všechno tohleto mělo změnit, protože Rollercoin vydal Q&A, který je za mě mega dobrý a píšou tady vlastně, že děkují za feedback ohledně systému té elektriky. No a teď tady budeme mít vlastně zdarma free recharge každý den na jeden den. No a dostaneme teda i tu naší normální sílu, plus dostaneme ještě bonus power, mělo to být tak, že bychom dostali jenom sílu bez té collection bonus power, ale teď dostaneme obojí na jeden den, takže vždycky jeden den tady budete muset kliknout, no a pak budete mít vlastně možnost, že za tu baterku si aktivujete na 4 dny, že 4 dny to nebudete muset klikat a 4 dny vám to bude těžit úplně samo, což je jako skvělý. Předtím tam byly takový plány, že by to mohlo být tak, že jenom ta čistá síla bude zadarmo a plus ty bonusové síly budou za ty baterky. Nepíšou tady teda, kdyby to mělo být už na Rollercoinu, ale pokud máte vaše minery, byli jste líní plnit ty tasky, tak teďkon je ten čas je oprášit a vlastně vydělávat nějaký to krypto úplně zadarmo. OK, není to moc, ale prostě je to nějaký takový pasivní příjem krypta za to, že párkrát kliknete za den. Kdo klikne víc, vydělá víc, kdo klikne míň, vydělá míň. No a pak tady máme ještě nějaký další bonusy, jako třeba to, že bude nová RLT kejska, že by mělo být teďkon levnější plnit ten quest na RLTčko, který je vždycky v tom sezónním questu. No a pak tady máme nějaký referál změny, to si myslím, že se nás úplně nějak extra netýká, můžu vám to třeba pak ukázat, jestli nějaký referály mít budu. Ještě jednou připomínám, link v popisku, nezapomeňte na to. No a pak jsou tady nějaký updaty, které by se měly týkat depozitu krypta na stránku, což úplně nevím, jestli bych doporučoval, protože nikdy nevíte, kdy takovýhle projekt skončí. Já spíš bych doporučoval to jenom hrát a krypto vybírat na vaši hardwarovou peněženku. Jakmile to vyberete na hardwarovou peněženku, tak už vám to nikdo nikdy nesebere. No a pak tady píšou o tom, že plánujou nějaký halloweenský event, který by měl být teda fakt velký. Měla
by to mít i novou mechaniku, bude se jmenovat Miner Burning, jakože pálení minerů, takže na to jsem zvědavej. Pokud by vás to zajímalo, tak bych vám z toho mohl udělat ještě i další videjko. Jinak co se týká ještě toho, co mám teď nafarmeno, tak mám tady 14 tronů, 32 Doge, nějaký drobný Satoshi, mám tady nějaký Ethereum, mám tady nějaký Polygon, mám tady 0,1 Solany, což je krásný, mám tady nějaký Litecoin, no a zase bychom se třeba v dalším videjku mohli taky podívat na nějaký výběr krypta, třeba na hardwareovou peněženku. Pokud vás videjko zaujalo, budu rád, když hodíte palec nahoru, zkontrolujte odběr, zkontrolujte zvonec, všechno co potřebujete máte dole v popisku, tak se tam nezapomeňte mrknout, podívejte se i na ostatní videjka a budu se na vás těšit zase příště, díky za všechno a čau čau.